Ty vole, jak se to... Maminka mi to říkala. 15 plus 42. Mami, můžeš přijít? Semináčku? Jo, počkej, přijdu. Co to může být? Semináčku, jak ti můžu pomoct? Tak mami, koukaj, ten příklad nerozumím. 42 krát 15. Já jsem ti to ještě včera vysvětlila, miláčku. Já jsem na to zapomněl, mami. Koukej, já ti to ukážu, jak se to dělá, jo? Koukej, vemeš tohle. A tohle. Krát. Rovná se tolik, chápeš? Ty jo. Já jsem to úplně tušil. Vysvětlovali mi to ještě ve škole, ale takhle mi to nevysvětlilo. Ale víš co? Já ti ty úkoly udělám. Jo? Jo, ti si zahrát tam PlayStation. Yes. A já ti to prostě udělám, já se stejno chnutím. Zahraň si Fortnite, díky mami. Mám přát, maminko, díky. Znáš ještě, kredit kartu? Číslo, aby si mohl koupit si kredit na Fortnite? Ne. To já ti to potom ještě dám, jo. Yes, mami, díky, si fakt díky, budu se víc snažit, fakt díky, budu se víc snažit ve škole, děkuju ti. Dobře, to nevadí, já vím, ty seš moje zlatíčko, cítíš to. Díky, já si zahrám. 5 plus 5? Ty vole. Mohle, ty jsi švingovalej. Tati! Mohle švingovalej. Jak si mu zase vydat? Dobře, dávám řetěz dobrý. Pojď mi pomoct. Dávám řetěz. Dobrý, hrajeme. 5 plus 5. 1 goja, 2 goja, 3 goja, 4 goja, 5 goja. Já už pak hlad nemám. Ty vole. Míchej, budu míchat já. Míchám já. Tati! Na more, táž dva, chci plotinu. More, chcípá, more, no mé chcípá kluk zase, no mé neumí počítat, ne? Chci plotinu, úkoly děláš a neumíš počítat, co si gáčo? Počkejte, umej sakra tam, umej nemůžu hrát, hej, užárem. Počkejte, jednu skočit tam, co chcete chcípat, aby se mi něco ukázal, umej bohukoli neumím, more, nic platím mu školu, more, a nic z něho není. Počkejte. Tak co je? Co se stalo? Tati, mně to nejde ta matika, 5 plus 5. 5 plus 5, jo. Luka, dej sem podívat, přijde na to sakra. Ani za díka, umej korosom, počkej. Víš, co ti řeknu, synáčku? Já vím, kolik to je, ale neřeknu, kolik to je. Já vím, kolik to je, ale prostě ti neřeknu, kolik to je. Ale tati, já zase propadnu už po třetí, já se z té školky nikdy nedostanu. Nedostaneš, znamená, že ti to platím, nechci plotinu, znamená, že ti platím každý měsíc po 1500 korun, aby si mohl tam normálně chodit do školy, aby tě mohli učit, aby si tam mohl zřat jejich buzeránský svačiny, co ti dá jenom suchý chleba z másle. A ty mi řekneš, že nevíš, kolik je 5 plus 5? Hej, poslouchej, teďka stareš, vezmej si tašku, ani boty si nebrá, ani ponočku mají peníze, bose, ani tričko, nic. A pojď normálně teďka mají ty vyhodit zbyt a pojď normálně do školy půjdeš, hej. Tati, je sobota. Sobota? Tak to mě se nějak nezajímá, stejná kůže říct, že sobota, stejná kůže do školy, mě to vůbec nezajímá, stavej. Tati! Ale mě to vůbec nezajímá, že je sobota. Pán do školy. Ale když tam není otevřený, ty vole. Čekej, ty pánu, až dokud nebude pondělí. No, a musím konečně dát aktivu karty. Chcípak, hraje, chodí do školy, chcípak, na píču chodí. Ty vole, co se vlastně ptal, hej? Je vlastně, hej, kolik je 5 plus 5, hej, tak počkejte, počkejte, 1, 2, 5 klobásy, 3 klobásy, 4 klobásy, kolik to je vlastně, sakra. Mají do školy jsem nechodil, zapomněl jsem, ty vole. Hoši, počkejte, mám jenom otázku, nevíte, kolik je 5 plus 5? Šaute lidi! Takže vám chci říct lidi, když se vám to video líbilo, dejte like, nechte toho koment. Když byste chtěli další video Gáč vs. Rom, dejte hashtag Gáč vs. Rom tady dolů do komentu. Takže dejte like, dejte komentář a ještě co, brácho? Dejte odběr na YouTube kanál a zmáčkněte na ten zvoneček. Taky vám chci říct, že máte čekovat můj YouTube kanál, tam budou taky samý videa. Čechvic, čekujte to, dáme link někde. Dolů dáme linku. Takže čekujte to. Čekujte to lidi, takže máte se na plno věci těšit, plno nových videa ještě.
čekujte Czech Vids. A nezapomeňte hashtag #KDVSROM, když chcete další video, tady dolů. Takže zatím vás vždycky zajímá a ještě jednou čau ty lidi!